letošním roce jsme muzejní noc zaměřili k připomenutí toho nejvýznamnějšího, a to je vzniku samostatného československého státu. Takže naše muzejní noc se jmenuje Naše mladá republika a celé muzeum se oblékne do prvorepublikové atmosféry. Budeme tady mít četnickou stanici z Pardubic, kterou doprovodí dámy v dobových kostýmech. Všichni zaměstnanci muzea budou v dobových kostýmech z první republiky a takovým vyvrcholením té muzejní noci bude zhruba okolo 8:45 večer módní přehlídka módy z první republiky. Takové překvapení pro diváky nebo pro návštěvníky máme v podobě výuky tanců, kterou předvedeme my, dámy z muzea. Budeme je tady učit základní kroky Charleston. Takže dole v přízemí nám probíhá výstava základní umělecké školy, což je taková výstava, která mapuje tvorbu výtvarného oboru za 2 roky. Potom v druhém patře tam máme ty naše expozice stále, které všichni návštěvníci znají. Je to teda Alfons Mucha, plakáty a mozaika z dějin regionu. A tady ve třetím patře tak máme výstavu, která se jmenuje Bůh, čest, vlast. A to je připomínka vlastně Jednodukínských v Heřmanově městci. A potom ještě nám tady probíhá ve vestibulu výstava Secese. Šťastný život v Secese. Ano, a hned po té muzejní noci, až to všechno skončí, připravíte další výstavy. Tak co to bude? Tak 7.6. nás čeká vernisáž 2 výstav. První výstava bude přírodovědná, bude to Pes, věrný přítel člověka. A druhá výstava bude zaměřená na rodinu, na děti, a bude to, jmenuje se Klukovský sen, holčičkám vstup povolen. A je to výstava sběratele autíček, modelů autíček, ale nebudou tady jenom modely autíček, ale budou tady další hračky. A k tomu všemu bude připravená veliká herna pro děti, takže kluci si tady budou moci jezdit s autíčkama a holčičky tady budou mít salon, aby si mohli zase zkoušet šatičky a převlíkat se do šatiček.